Tak schválně, dáme si třetí volební video. Teďka je samozřejmě sranda, jestli to nahraju s letom pořadí, ale tohle je třetí nahrávané video. No, máme tady, že Kreml chce zrušit právo statisíců Rusů být volen. Ne volit, ale být volen. Což jako aspoň není tak strašný. Aspoň to není tak strašný. A o co tady jde? O co tady jde? Jde o něco, co by teoreticky mohlo být protiústavní. A podle ústavy, samozřejmě ruské, která je něco, co jako rusové si hodně, hodně na to dbají, hodně dodržují všechny ty ústavní práva a jako víme to všichni, že prostě rusové jsou jako velký na, na tu ústavu. V žádném případě by někdo neudělal něco proti ústavního. Každopádně, a přes můj úplně zjevný sarkazmus, dostaneme se tedy dál. A jde, jde skutečně o to, že lidé, kteří jsou spojení s určitými nazvěme to extremistickými, anebo i teroristickými organizacemi, by mohli ztratit právo být voleni do státní dumy. Což je, což je teda otázka, co by tohle to znamenalo. Řekneme si, samozřejmě absolutně dává perfektní smysl, aby lidi, kteří se účastní terorismu, neměli právo volit. Jo, jako to, to je to samé, že vy můžete říct, protože můžete odejmout někoho právo, na volbu kvůli tomu, že jejich zájem, což mimochodem tohle je docela zajímavý, tuším, že jsem potom s tím letím se setkal poprvé v marxismu, z hlediska toho, že, že můžete argumentovat u některých občanů, že jejich zájmy jsou natolik rozdílné od zájmů všech ostatních občanů, že jejich právo volit tady v tomto případě, by mohlo být jako narušený, by narušovalo celý ten systém. Což můžete říct, ten, ten příklad, který byl udávaný, tuším, u toho Marxe, byl, byl zločinci z základu. Že vlastně, že zločinci, kteří prostě udělali nějakou věc, jakože, já nevím, byli sériový vrazy, tak jejich evidentní zájem o společnost je natolik odlišný od nás všech ostatních, že jejich právo volit by mělo být sebráno. A stejným způsobem jejich právo být zvoleni by mělo být sebráno. A pak tady tohle se dá jako rozšířit na to, že tam, jak by dál argumentovali ty marxisti, je, že prostě lidi jako, já nevím, Elon Musk, který vlastní prostě miliardové věci, tak jejich, jejich ekonomické zájmy jsou natolik odlišný od mých ekonomických zájmů, že můžeme to samý říct jako u toho blabobat, a blablabla, tam už se dostáváme k těm, k těm docela drsným věcem. No, ale a že kdyby chtěli teda tu možnost volby, tak by se mohli zbavit svého majetku a mohli být volit. Nemůžu říct, že by úplně souhlasil tady s touhle opozicí, ale je docela zajímavý kouknout se aspoň na to z toho, z toho hlediska, jako jestli, jestli skutečně takhle bereme volbu a jestli takhle skutečně bereme zástupce naše. Jakože když je volíme, jestli je volíme na základě, anebo jestli ta jejich volitelnost by měla být přesně na tomhle. Ale myslím si, že, že bychom se mohli přesně shodnout, že lidé, kteří páchají činnosti, které jsou jako terorismus, tak. To nejsou lidi, který bychom chtěli, aby byli zvolený. Dává smysl docela jako. Takže, takže dává zároveň smysl, že uh, lidi, který, který, jsou teda teroristi, by neměli být součástí té státní důmy Ruska. Což jako absolutně, souhlasím. Problém máte ve chvíli, kdy ten stát může definovat to, co znamená být terorista a kdy může definovat, co znamená být extremista politický. Protože pokud máte tu možnost, že dokážete definovat tyto slovíčka, tak najednou je extrémista a terorista, kdokoliv jehož názor se vám nelíbí. Takže například vaše opozice může být označena za extremistickou a teroristickou organizaci. V tu chvíli všichni v té opozici jsou teroristi, v tu chvíli všichni ty teroristi mají dostatečně odlišné hodnoty od nás ostatních na to, aby neměli být zvoleni, v tu chvíli tyhle ty lidi by neměli být voleni. Ano, piráti jsou extremisté. Děkuji. tohle to je přesný příklad. Takže, že Babiš by mohl nasadit tenhle ten zákon jo, a říct, že prostě, hele, teroristi, teroristi a fetky mají prostě úplně jiné jako zaměření, zaměření života, natolik odlišné od běžného českého, že prostě je to, jsou, jsou narušitele toho systému a tudíž by neměli být volení. A všichni řeknou, OK, v pohodě. Jo, a piráti a všichni, kdo je volí, jsou fetky a teroristi. <laughs> takže, takže v tu chvíli najednou, OK, zajímavý. No, a to je vlastně v podstatě, co se zdá, že momentálně, alespoň na základě tady, tady tohleto komentáře od autora Alexandra Mitrofanova. Tak on, on tvrdí, že přesně tohle se momentálně snaží zavést Ruská federace. Kreml se snaží prosadit přesně tohle ohledně to, že, že defino, definace těch těch extremistických nebo teroristických organizací by v tu chvíli obsáhla organizaci Alexeje Navalného. Takže by to v podstatě znamenalo, že lidi spojení s touto organizací by nemohli být dále zvoleni. A to, to znamená spojení znamená, přispívali, vedli, dělali poradce k té organizaci, cokoliv. Což znamená, že většina opozice nějakým způsobem pravděpodobně, alespoň částečně spolupracovala uh, právě s tou organizací Alexej Navalného. Takže v tu chvíli byste vlastně veškerý lidi, kteří spolupracovali s tou organizací, mohli označit, že spolupracují s teroristickou organizací, tudíž mají natolik rozdílné zase hodnoty a blavovala bla, všechno k tomu, aby neměli být zvoleni. A Trump tady dá, zlikvidovali jste kompletně, kompletně opozici. Jo, což jako mm, je je docela problém, že když se na to kouknete takhle, ale to není ta protiústavní část. Tohle není ta protiústavní část. Ta protiústavní část je ta, že by to mělo platit rok zpátky. To znamená, že pokud já bych jako ambiciozní ruský politik, který prostě si říká, hele, já mám totálně šanci prosadit něco zajímavého v týdnu, budu prostě jako té opozice, a před rokem jsem dal nějaký příspěvek Alexei Navalnému na jeho organizaci, tak v tu chvíli, to, že jsem to udělal před rokem, by stále znamenalo, že jsem spojen s touto organizací a znamenalo by to, že bych nemohl být zvolen najednou. A retrospektivně je to teda, že by to šlo rok. Přičemž ta nezvolitelnost je, tuším, že rok pro lidi, kteří nějakým způsobem jenom základně spolupracovali, anebo snad tři roky, teďka, teďka se tady nejsem jistý, jak je to tady napsaný, ale vím, že pět let to bylo pro lidi, kteří byli ve vedení. Jo. Takže... Docela, docela, rozhodně pěkné. Vrchní velení, tady zkusím vedení. Uvedené vedoucí pracovníky, jo, tady to je. Jo, jo, ok, dobře, tak jsem to říkal blbě. A během jednoho roku před okamžitým schválením příslušného zákona, to má platit si platit za členy a během tří let před tím okamžikem, jo, to má platit pro vedoucí, aha, vedoucí pracovníci, jo, tak je to jinak, je to, ta, ta část jako je přesně potom, že tří let je to okamžiku vyhlášení organizace jako extremistickou a druhá kategorie to má být pět let, u těch Takže to znamená, že lidi, kteří jsou ve vedení této organizace, tak na tři roky jsou znečištění a nemůžou být teda volení. A lidi, kteří nějakým způsobem přispěli, tak by to byl právě tenhle ten rok. Ta protiústavní věc je, že v ústavě Ruské federace je dáno, že zákony nemůžou platit retrospektivně. To znamená, že pokud do té doby nebyla vražda, nebo jakože nebyla, nebyla, vražda uvedená jako protizákona a vy jste ji provedli a následně po vašem činu byla uvedená, že je protizákona, tak vy nemůžete být, nemůžete být obvinění z té vraždy jako nezákonný činnosti, protože do té doby to nebylo nezákonný. Ale tady, to, tady, by se právě snažili, tady by se snažili o to, aby to mohlo fungovat retrospektivně, tedy že byste mohli být potrestáni za něco, za co v tu dobu nebylo brané jako nezákonné, což je ohromně problematická věc. Jakože všechny tyhle ty věci, které jsem řekl jako momentálně, jsou ohromně problematický a nejlepší je mimochodem přesně to, když, když, kolikrát řeknete nějakou věc, která dává perfektně smysl. Jako například, že by teroristi neměli mít jako možnost volit, což zase všichni se asi shodneme na tom, že teroristi by neměli mít možnost volit, volit a nebo být zvoleni, ale Problém skutečně máte, když uh, někdo jiný, který nemá tak čestné myšlenky, jako máme my jako kolektiv, uh, se rozhodne redefinovat to slovo. A ty definice jsou pak velice důležitý. A přesně tímhle způsobem se v mnoha případech dá prostě manipulovat různými, různými zákony a různým vymáháním moci. Tím, že samozřejmě kdokoliv potom může říct, no tak si neměl dělat nic s teroristickou organizací. A řeknete si, jako to je to je krásná myšlenka, že jsem neměl nic dělat s teroristickou organizací, ale sakra ta organizace nebyla označena jako teroristická do té doby, než se někdo rozhodl to označit jako teroristický. Jako, a pak je to krapet problém. A tady, tady přesně jako kolikrát je to, kolikrát je to, tyhle ty problémy narážíme i v rámci třeba takového toho, jako, že člověk, když bude poslouchat toho policajta a dělat přesně to, co ten policajt řekne, tak v tu chvíli. A v tu chvíli je to všechno v pohodě, takže stačilo by, aby ten člověk poslouchal policajta. Ovšem, mnohdy se třeba může stát to, že dva policajti řvou dvě úplně rozdílné věci, co ten člověk má udělat. Jo, jako například, jak se, jak se teďka stalo v, ve Spojených státech, překvapivě, kdy člověk byl připoutaný, měl držet ruce nad, nad hlavou a měl vystoupit z auta. A samozřejmě ty policajti řvali ty svoje příkazy a on nemohl nic říct, jakože je připoutaný, protože neposlouchali to, co on říká. Takže on nemohl dát ruce dolů, aby se odepnul, protože by to vypadalo, že sahá pro zbraň a zároveň neuposlechl policajty, protože seděl, seděl, v autě a nevystoupil ven. Že? Takže je tam, je tam ten, ten problém, že v, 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 základním pochopení těch informací, když si řekneme, jakože v základním chápání té situace, perfektně dává smysl, že prostě když budu poslouchat policajta, nic se mi nestane. Problém je, že to nikdy není možný. A to je to samý tady v tomhle případě. Občas jako základním pochopení dává smysl, aby teroristi nemohli být zvoleni do, do, nějakých státních institucí, ale když někdo totálně redefinuje, co to znamená být terorista, tak začnete mít velký problém. Prostě je důležitý přemýšlet o všech různých dopadech těchto těch situací předtím, než prostě jenom řeknete nějaký plošnej, prostě kdyby to udělal takhle, jak to funguje.